Takže lidi, dneska jsem v Adoptuji, nejsem v druhé jednou, každopádně. Já tady dělám si a jednu jsem si zrovna udělal. No, jak taky krásně v krabičce a já si jdu dne domů, ale měla si ještě velmi autíčko. Mimochodem, děkuji, strašně vám děkuju, že dáte nás odběratelů, moc si toho vážím. Jsem rád, že mi dáváte odběry, fakt si toho nesmírně vážím. Já bych za 100 000 odběratelů vyměnil svůj notebook, v pohodě. Fok? Hej, Jirko! Šel je Jirka? Potkáme se No nic, a pojedu na nějaký jednokolce. A se vám těžká nedostanu. Nebe dovnitř. No. Je tak výborná. Já to si musím sednout. Je strašně výborný. Já jsem již sežral, no to není dobrý. No a hurá, šupky, rupky do práce, protože se počká peníze, jak je počkej, mám 166 dolarů. Dobrý den. Oj, a zpátečku. OK, tak jsem se tam zatočil. A my pojedeme. To někdo nás tak rád. Tak jo lidi, jedeme. A jedeme asi do města. Tak. Jedeme do města a... To je vůbec špatný. Víme, já filmu peru. Každopádně, na co si vlastně vydávám? Na auto ani tak ne. Každopádně jdeme dělat co a je. Tohle asi stojí, že? Tak 400-500 dolarů. Ale můžu říkat pořídko krásný, takže ono se to lidi i vyplatí. Každopádně, já si tady... No a jdeme dělat další pici, samozřejmost, to je samozřejmost. Musíme dělat další pici. A tady jsou balonky. Mimochodem vám strašně moc díku za 19 dobratů. Fakt, to nesmírně vážím. A fakt. To je to nejvzácnější, co mám. Tak jo. Tady už... tady jedete to, no. Tak já jdu teda dělat... ...vězit těsto a... ...a... ...takhle... ...roztáhnout. Já dělám... tady. Hej, tady žereš, holko! Než ty žere. A... uložíme pizzošku, dáme. Jo, to má to došlo. A to sír, toto. Tohle ananas. Dělám pizzu dále a tady je to tomato, takže. Tomato tam půjde. Tak. Tomato tam máme. Tak, asi já se s ním. Tak. No já jdu se vedna další písočku, samozřejmě. Tak, nechci to tohle. Ananasovou vám vezu. Jsi a... Tak, šupneme tam úplně všechno, co se dá. My ochrém víceméně my nemáme k tomu. Tak.
že by mám toto. Že ale Zára Petřo a Petřo na svůj zvyšku. A ten mega na tačím, jo. Ne, tomato nám chybí. Mejtou nám chybí. Takže ingredience nám chybí, takže... Tomato, tak... Chybí nám houby ještě, houby. Houby vezmeme, kde jsou houby tady? Vezmeme ještě mochomůrky. Vložíme, že jo, sem. A ingredience první máme. První máme, já jdu dělat těstítko. Vzít další lidi těsto a... Dneska to uvalíme, odmačkáme. Tak, máme. Dobře. Budeš ty... Ahej, ahej, šupka jedna. Moje. Ježiš, já jí... Ty pušapu, jo, ráda. Ježiš, jaký holky se dokážou být, to je neskutečné. Chybí nám tomato, nám chybí. To je vlastně to nejdůležitější, co na pizzu potřebujeme. Taky tomato. Beru trošku. To vypadá líbně. Nemáš něco špatně, to je špatně. Proč mi to řekl, že... O, já si stežeru. Co? Máš pizzu, můžeš si ji sníst? Tak, jdeme dělat další. Objednávají pizzu. Ne, já půl desátou, když jsem byl děkný. Když jste zjistili, kdo už přijde, tak to si já jdu pak. Píšu ještě. Dobrý. No, ale ty. Už máme a... Tak jsme venku, já jdu žít koleso. Jdeme, jdeme. Tak jo. Ještě Jirko. No nic lidi. Takže mám videk jako natočený mimochodem. Ještě tohle je taky pěkování. Za asi 12 odběratelů, protože fakt to nesmírně má.
A pokud se vede kdo byl nespoň zahad like, či odběr a pošte jak nejtáš.